Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího fast openingu Beden v CSGO. A dneska budeme otvírat dalších 5 falchion case, takže doufám, že se nám to podaří. Každopádně budu moc rád, když hitnete like button na mý facebookové stránce Ikavolf Production, protože tam se vždycky dovíte jako první všechny videjka, soutěže, aktuality, prostě úplně všechno, co se týká mě a mýho YouTubeového kanálu. OK, já už vás nebudu dál zdržovat a jdeme otvírat bedny. Takže máme tady první bednu, tím toho dostat opravdu krásné věci, Aquamarine Revenge nebo Hyper Beast nebo Falchion Knight, všechno by bylo super. Máme tady první věc, MP9, Rabi Poison Dart, další byla MP7 Nemesis, to by bylo možná ještě o něco lepší. Tak, je tady druhá bedna, takže druhá bednička, co nám přinese druhá bednička? Pojď něco suprovýho. No! Oh! To je škoda, ty vole, Star Trek M4A1 Evil Daimo, to by bylo úplně super. Tohle to je asi nejhnusnější zbraň z této kejsky. Takže co nám přinese třetí bedna? OK, pojď si nějakou růžovou věc. USPčko, Torque. To je hezký USPčko, kdyby bylo ve Star Treku, tak stojí možná i 2.30 nebo takhle nějak. Prostě tohle to je takový... OK, vypadá furt hezky. Tak a tady máme čtvrtou bedničku. Takže čtvrtá bednička, doufám, že vám přinese už něco lepšího, nějakou fialovou, aspoň růžovou, co? OK, máme tady znova USPčko Torque. Myslím si, že tyhle ty zbraně půjdou hezky pěkně do giveawaye, aby bylo co dávat. Každopádně je to hezký USPčko, neříkám, že ne. A tady máme poslední pátou bednu, Falchion Case, takže pojď si. Aquamarine Revenge. Pojď. OK, a dostaneme FAMAS Neutral Net, což znamená, že jsme dostali 2 fialový a 3 modrý v tomhletom openingu. Jak vidíte, tato statistika je docela v pohodě, si myslím. I v minulém openingu jsme takhle dostali 2 fialový a 3 modrý. Takže myslím si, že můžu být spokojený. Já si myslím, že pro dnešní video už je to všechno. Já vám moc krát děkuju za shlídnutí a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a nezapomeňte dát odběr, abyste nepřišli o žádné novinky, aktuality a tak dále. Takže mi nezbývá už nic jiného, než vám popřát, mějte se hezky a čau.